Počkej chvilku, nezapíně to ještě dřív než já, jako vždycky, zapomeň. Čusy z Švrýka a dneska už Švrýku se zašil Minecraftu se Smaky. Čusy. A dneska tady máme Zoo Tycoon v Minecraftu. Jde o to, že tady máme teda každý svojí vlastní zoo. Makina už to teďko koupila, takže já musím taky rychle taky. Počkej, já nevím, co dál. Máme tady každý svojí vlastní zoo a vlastně bude to takový run, kdo to vlastně dá rychlej, chápem se. Nicméně, hned tady na začátek máme nějaký konvejery, koukám. Vidíš to tam taky? Ne, já absolutně nevím, co mám to. No prostě jednoduše, tady vidíte místa, co všechno budeme moci potom dál kupovat, jo, nějaký jakoby lokace, kde můžou být zvířata různý a podobně. Ale mi už přišel návštěvník. Já tady mám taky nějaký, ano. Jeden mi přišel, ale... Mě už druhej. Nevím, jako nepřijde mi, že by mi to dělalo nějaký peníze. Proč jsou venku dokonce ty návštěvníci? Já nevím. Jo, Maki, dej běž k nějakýmu a dej shift plus pravý tlačítko, pak si ho můžeš dát jako k sobě, aby ti prostě jako zaplatil v podstatě. Když to tak řeknu. Jo, jakoby, aha, kradení zákazníků. Jo, a už jsem taky našel, kde můžeš sbírat peníze, no, konečně. Maki nám mi to neřekla, zmetek. No, nicméně, dneska s tohoto teda zarem, já jsem na to strašně zvědavý, jak tohoto dopadne. Ten v filozofkách boj, my dva proti sobě, takže lidi, pokud se vám bude jako líbit, už hoďte like, uvidíme, jak tohle dlouhý bude a jo, třeba z toho bude i druhý díl, nikdy nevíte, takže hoďte ale like. Ale oni mi tam nejdou, nejdou? Tam. Nejdou ti tam? No jako když je ukradnu, tak tam jako nechce pak jít, chápeme se. Makina je ukradne, jinak kupovala jsi už nějaký zvíře. Ne, vždyť tam stojí strašně hodně. Já jsem viděl tady nejlevnější za 500. No, 500 nemám. 10 000, 25 000, to je všechno drahý jak svin, no. To je jako drahý, moc drahý. Právě, taky možná tady. Jdete za 1000 furt, ježišmarja, no tak já musím fakt vydělat tu 5 kg minimálně. No, očividně asi jo. Jo, hele, já mám, nemám 450, tak nic. Nevadí, no hele, jakoby oni tam nejdou, oni jakoby furt na začátek by ti tam měl chodit jenom jeden, jo. Ale když dáš právě shift plus right click, tak on jakoby, ty si ho tam jakoby hodíš, aby ti šel tam, no. Jakoby. No ale i tak on se tady zastaví, jako nejde ti dál. To je zajímavý. Že jako stejnak prostě smůla. Je to zajímavý, že takhle jako se zastaví. Hele, mám 550, tak já si jdu koupit teda doleva, tam je Bird Exhibit. Mám to koupený. Oh, papouška mám obřího. Ježiš, tam je víc. Oh, a tak ty jsou hezký, to bych teda nečekal. No to je asi evidentně díky módům a takhle. Ale to je hezký, teda musím říct. Koukám, že dokonce tady nějaká šipka. Tam je orel. Orel? Sova. Ty tam máš sovu? Počkej. Tam sovu. Počkej, tak já se jdu taky podívat, co tam mám. Já mám jenom doleje. Já mám papouška, nějakýho teda, jak říkáš, orla. Orla a ještě něco, nějaký jestřáb tam je. No, ale kde máš sovu? Jo, sova je vzadu. Ne, sova je dole. No, tady. Dole vzadu. Ne, já mám dole vepředu. Aha, tak to je zajímavý. Tady mám nějakýho farmáře. No hele, jo, taky tady mám nějaký teda ty villagery, který jen tak tady jako postávají. Oni třeba, co ty víš, třeba jako koukaj furt, co to tady jako máš. Prostě se porozhlížej asi, no. No, určitě. No, nevadí, jsme, ty můžeš i do těch lokací, dokonce můžeš vlézt dovnitř, což je docela zajímavý. Tady máš právě i uličky, do kterých můžeš jako vlézt takhle tam. Aha. Jinak koukám teda tady nějaká šipka s modrou cedulí, tak já se na to jdu rychlosti kouknout. Aha. Ten někam, někam dozadu mě to vede, ale vůbec nevím kam teda jako. Nevím teda, to je docela divný. Villagers will spend more... Oho, okej. Okay. Je napsaný, že když si koupíš grizzlyho, tak no. Prej lidi budou investovat jako víc peněz do toho, když sem budou. Ale jasný, protože to je něco, co jako nevídej asi. Jo, no, tak mám to stojí 250 ale tisíc, ale jo. Hodně, no. Takže to trošku jako nedáváme. Jinak ten konvejer si potom můžeš vylepšit nějakýma upgradeama a podobně. No. Takže to potom určitě využiju. Že třeba za 5 000 a takhle, jo, můžeš, aby ti tam rychleji ty penízky hezky běžely. Jako zatím zajímavý, vypadá to velmi zajímavé, čím víc těch zvířat budeme mít koupených, tím víc budeme mít peněz. No to určitě. Tam taky koukám nějaká šipka modrá, no zajímavý. Za 1000 si možná koupím za chviličku asi toho lva, ty už máš asi na něj skoro, ne? Já nevím, teďka si proto jdu, takže uvidím. Jo, ale já mám lva. Jo, já už teda teďka taky budu mít asi něco. Ty ustý. Ne, já si kupuju polární medvědy. Polární, kde jsou polární medvědi hned vůbec? Hned vepředu. Ty mám tygry potom. Tak ty tam máš asi něco jiného, já tam hned polárního medvěda. Já mám úplně totálně, jako když vlezeš dovnitř, tak napravo?
No, hned úplně, prostě jdeš dál, jakoby vchodem. Jo, takhle, tak vchodem, jasně. Straně. Jo, polární medvěd za 1000. Sakra, ty jsi tam dala zrovna to, že ty villageři budou dávat víc peněz, když to otevřeš, co? Sakra. Já vůbec nevím. No, je to tam tak napsáno právě, no. Hustý, já jsem sakra. To nečetla. Tak v tom případě já teda musím teda jako to trošičku rozjet, musím si teda dávat ty villageri víc, no, aby mi aspoň tohleto jako vydělávalo víc peněz, no. Co pak? Čum na moje prachy. To, cože? Dobrý, ne? No to není dobrý. Čum. A opice tady, mámo. To si děláš srandu. Proč Makina má najednou víc peněz jak já? To se mi nelíbí. Ale někdy se to prostě stát muselo. Ne. Počkej, no ale mám 450. Jako, tohoto bude ještě zajímavý, jako náš souboj takhle, tyjo. Hele, 150. Jo, mám taky 1000, takže jdu taky koupit toho medvěda. Medjo, pojď sem. Hele, bum. O, jak tam jsou. Já si jdu zase koupit zase něco dalšího. On si úplně stoupnul na zadní, ten polární medvěd. A čum teďka. To si, kde to bereš? Nevím. To si fakt děláš srandu, ne? Jo, ale vidím to, on teďko najednou z ničeho nic, mi tady ty villageři dávají normálně i zlatý nuggety. Jo. Moji nejdřív dávají silver a evidentně pokud jdou za tím medvědem, tak dávají zlatý. Přijďte, 10 000, 25 000 jste se pos. No, málej? Bude to jako ještě hodně zajímavý potom s těma penězmami, já taky jdu koupit teďko ty opice. Má ty opice na to? Já už mám i lva. Jo, tak to máme teďko na stejno, to vypadá. No, a ty máš trošku, no ty máš víc peněz, no. Nemáme. Právě zajímá, jako kde se dá tady všude jako kupovat, tady máš jakoby, jo takhle, už to co? Vidím, na co 50 tisíc? No, bude to docela dost že potom. Jakoby je debilní, že než někam jakoby ty dojdeš, no. Tak to trošku jako trvá, že jo? To jo, no. Tady že to musíš koukám... jakoby celý oběhnout. Všech ty stojí a koukaj na to, a tak. To je hustý. Ej, a to se mi třeba líbí, jak ty villageři tady jsou nastavení a to třeba, aby tam jako čekali a koukali na to přesně. No jasný. To vypadá dobře. Jinak máme teďko stejně peněz, což se mi líbí. Ale nevím, kolik třeba bude moc investovat, tady myslím, že vzadu bylo, nebo tady něco za 5 000 třeba, prosím. Ne, tak nejlevnější je za 10 000, jo. Tak to je docela síla. I když v podstatě můžeš si vylepšit možná ten konvejer za 5 000, jo, ale do toho asi já taky nepůjdu, protože to je docela velká pálka, mi přijde, jako místo toho si spíš asi našetříme nějakou tu žirafu nebo něco takového. Nebo co tam je, viď? No, jenže koukám, že Makina neustále využívá toho, že si tam přilákává nový ty zákazníky, co? Já tě prostě vidím, jak furt neustále lezeš ven. No jasný, tak ale musím toho využít. Když je to když jsou blízko, tak si pro ně dojdu. Když jsou daleko, tak to už nejdu, protože to ani nemá cenu, protože většinou ani nestíneš. No to je pravda, no. Oni se většinou dospavnou potom. No právě. Dobře, tak já tam teda teďko si jdu sebrat asi peníze a uvidíme. Prosím, ať mám víc jak Maki. Prosím. Oho, Maki, kdo má víc peněz? Chceš vidět, kdo má víc peněz? Ticho bože, já se jdu koupit radši ty žirafy. To je 10 000. Sakra, já myslím, že 5! Dvaj, zůbe se na to zapomněl. To je 10. Jak si to představíš, že máš takhle moc peněz? To není fér. To dětičky, pojďte ke mně. Jako peníze, myslíš? No jasný. Aha, dobře. Ne, i ty villagery samozřejmě. Dětičky? Bože můj, dobře. No tak já jdu taky na další villagery, protože to je taková ta nejjednodušší věc, co můžeme jako takhle udělat. Můj se despavnuli! Sakra, jsem šup, ho chtěl. Šup, hele, 10. Pojď. Ne. Pojď. Jo, ne, opovaž se. Běžím rychle. Makino. Utíkám. Běžím. No, co si budeme, no to je celkem daleko. No, než tam doběhneš, tak jako jo. Kousek, já mám, už to skoro taky mám. Jinak to jsou klokani. Cože? Tam, když tam bylo napsáno, že to jsou žirafy, ne? Tak já mám klokany. Co? Počkej, co tam je napsáno, fakt reálně, počkej, já se koukám, žirafa, já mám žirafy a zebry tam napsáno. Tak já mám klokany. Teda, kam koukáš, já koukám jakoby tam, jak máš vedle těch polárních medvědů. Ne, tak já koukám na druhou stranu. Kde to bude? Protože já na té druhé straně, tak mám zapade. Maky, ty jsou hezký, roztomilý. Jo. Já když koukal jsem, tak já jsem šla na levou stranu. Je takhle, okej, okay. Tak dobře, jo. Tak. Ty opice jsou celkem jako... Otravný? Jo. Je taky jako hrozný, jako divný, jak furt kvíkají, veď? Kvíkaj. No, rozumíme si, ne. Jinak koukám, že purchase guard za 25 000. Vy si můžete dokonce tady i koupit nějakýho ochranáře vašich peněz, co jsem tak jako si tam jako potom i četl. A vlastně ten ochranář vám chrání ten váš safe s těma penězmama, protože kdyby třeba Makina se rozhodla, že mi tam já se nerozhodnu, protože
absolutně nevím, kde to je. No to je dobře možná. Že mi tam vleze a sebere mi peníze, tak ten ochranář mi najednou zjistí, že tam to po ní půjde. Takže to je na jednu stranu docela dobrý. A víš, co bych Maki mohl udělat? Mám tady ten, mám tady páčidlo, tím bych tě mohl fláknout. Jo, já ho mám taky už. Mám, ale nevím. Maki, no. Koukej na peníze. No vidíš. Takže já si jdu koupit ty tvoje klokany. Klokány. Dej mi klokánka. Klokány. Kde je klokan tady? Tady je klokan? Jo, 10 000. Pěk. Ježíš, paradý jsou rozdobený. Že jo? Teda trošičku vypadá jak nějaký takový jako ty červený pandy, to si bude nějaký jako, no, jo, v tom ksichtu mi přijde, prostě nevím. Takže nice, velmi, velmi pěkné. Jinak jsem koukal, že na začátku je tady nějaký takovej shop, mně přijde jako s hračkama. No. Což je škoda, že ty si ho nemůžeš přímo koupit, jakože, já nevím, třeba... Jo, na té levý straně, viď? No. Že by si třeba dokupovala, víš, jako nějaký ty hračky, které by ti třeba ty villagersi by je měli, jakože bys to mohli kupovat. Nebo taky ty balónky. To by bylo taky docela fajn. Jinak jo, z druhé strany, z prava, máš potom místo pro tygry, jsem koukal, a to je za 25 tisíc, ne, za 50 dokonce. Za 50 právě. To už si mi už taky nechce jako teďko investovat, že jo, nebo šetřit na to. Za milion? Sloni? No, hele, já jsem si koupil upgrade toho konvejeru, jo. Mhm. Takže doufám, že už ty peníze mi budou teda běžet rychlejc a jdu možná koupit něco. Já nevím, za 25. Já bych to tady měla asi trošku se na to podívat, kde co je, protože absolutně nevím, kde co je. Já taky moc ne, já to vždycky beru jen tak jako náhodně, ale mám gorily, Maki. A kde jsi našel ten konvejer? To je přímo tam, kde běží ty peníze. Aha. Tak se podívej doprava nebo doleva vždycky a máš to tam jakoby dvě cedulky tam máš. Vidíš to? Jo, tady. No, a to je jako, že ten konvejer ti pojede rychlejc. Jo. A jako docela se to vyplatí, musím říct, teda. No. Protože aspoň nemusíš čekat dlouho, než ono to ti tam dojede, že jo? No jasný. Se ještě pojďme tady z té strany, jestli tam nahoru něco nebude jako za nějaký dobrý peníze, normální. Jo, za 20 tisíc tady mám, hrocha tam můžem koupit. Hustý. To je zleva tam, to druhý. Makino, kam jdeš? Já se jdu na tebe podívat. Jo? Ne, počkej. Já si začnu, že jsem ty peníze. Můžu ti to krást? Nemůžu. Ne, nemůžeš, protože jsem tady já. A kde je tam to, ten safe nebo něco takové? No to je ono. Co je ono? Zavřu ti dveře, ne? Makino! Kdy ti to beru? No právě! Jo, aha, takhle to funguje, já předtím furt, jo, co, to jako, máš jako páčit nějaký safe ne, nebo ne, takhle, ne. Tak čemu máme to páčidlo? No to je na to, aby si mohla se tady flákat, víš? Jo, aha. Ale jak Makina prej? Já to musela vyzkoušet, sorry. A mi spíš dostala to, že ti beru peníze. Protože najednou jak to mizelo, tak já ty vole, komu se to jako přidává, ne? No jasně no. Sorry. A to bylo vtipný, jak prostě Makina nevině. Vždyť ti beru peníze. Sorry. Yeah. Ale ty hroši fakt jsou taky pěkný. Má tam je jedna velká hrošice a dvě malý. Já mám gorily. Jo, ty jsou taky fajn. Ježiš, má vedle toho je pro toho Grizzlo za 250 Kristova noho. Ale vypadá to fakt dobře, jako ten zoo tycoon, aby se přiznal. Líbí se mi to. Jako mě se líbí ty zvířata, ty jsou fakt jako hezký. Jo, to jo. Je to fakt pěkný. Ty 23 tisíc. Už mám 30 zase. Teda jako dost velký prachy to vydělává, teda jak čím víc toho máš. No jasný. A já něm v podstatě už ani jako nemusíme tam dotahovávat ty jako ty zákazníky, ale tak či tak to dělám stejně. Ty hroši fakt vypadají hodně dobře. Viď? Jak máš jakoby velkou, má jinou barvu a vlastně ta malá taky. Právě, že tam máš dva mrňousky. Hello. Já jsem teďko tady klikl na ty zaměstnance, každý tě pozdraví, hustý. Fakt? Jo, má ti napíše, že hello a tvoje hustý jméno. Ok, tak počkej, já bych možná mohl sebrat peníze, na to jsem úplně totálně zapomněl. Vezmu si peníze a... Yes, Maki, 78 tisíc. No, vidíš. Jako chvilku nejdu na ty peníze, už tam mám takovýhle ranec. Takže koupím asi něco za pade, jenom teďku musím přijít na to, kde za těch 50 tisíc to je, jako. Na straně a vzadu. Vzadu teda nemám jí za 50. Ne? Právě, že ne, to bude asi jenom na té straně, no. To bude možná ten tygr, o kterém jsme se před tím bavili. Jo, tygr, 50 tisíc. Dva tygříky máme. A pak tady je teda proto, už má za 100 táců. A to je, jo takhle, to je nosorožec. Jo, on se protahoval, tygr. To bylo hezký. Je, ty mají taky fakt hezkou barvu. Víš, taková hezká oranžová. Tak jsem to nemyslela. Taková hezká oranžová. Ale jo, je hezký, co si budem. To já už jako fakt jako útočím na těch 100 tisíc, takže já si koupím za chviličku toho nosorožce, Maki.
Koukej, hele, počkej, přiděj ty prachy, dělej, kde si někdo něco, dobrý, mám to. Makino, proč jdeš ke mně? Já se chci vidět toho nosorožce. Tak pojď za mnou. Kde seš? Tady, pojď za mnou. Jo, tady. Já už jsem si myslel, že jdeš tam. Nejdu. A teď mi Makina musí to nějak tady odůvodnit, proč sem lezu, viď? Ne. Je na vy. Tak ty jsi mluvil o tom nosorožci a já ho ještě nemám. Dobře, hele. Tada! Dva tam jsou. Tři? Hustý. Já musím Makinu radši hlídat. Ne. Jak ne? La la la. Ne, já si srandu. Já to věděl, že tam chtěla hned. Ne, to byla jenom provokace na tebe. Já jsem se radši teďko šel kouknout, jestli si nešla náhodou do toho druhýho. Ne. Já nemohl jsem prostě to jako, já nikdy nevíte prostě. Tohle fakt nikdy nevíte. Okej, já jdu asi obhlídnout ceny. Ty už máš taky 100 000, hele, šikulka. Jo, to je za těch 250, to je ten grizzly. A nevím, to je tam podle mě ve prostředí to za 500 a za 1 000 000. To už jako to jsou velký pálky, to je tady. A pak vzadu tamhle úplně, to nevím, jaká byla částka. Jinak, Maki, dokážeš si představit, že by si takhle jednoduše mohla řídit zoologickou? Ne. Že v podstatě během chviličky by si vydělala takhle peníze? Já si myslím, že taky ne, no. Dobře, takže mi zbývají poslední tři, tobě taky? Jo. Ty už máš taky toho nosorožce, no. Jo. Ok, stop. Hele, 250, tak já jdu koupit tamto. Grizzly ho jdu koupit. Chceš ho vidět? Ne, nechci. Abych chtěla se to tady začal flákat, viď? Tak, ne, já se teďka budu šetřit. Dobře, no i když ty tu máš taky za chviličku. Ok, hele, takže za 200, ty kráso, ty jsou hezký. Jo. No, má tři medvídci. No, jak z pohádky, tři medvědi. No. Ale jo, v podstatě, hezký to je, ale jako, musím říct, že to mají fakt hezky vymodelovaný. Takže teďko ušetřím už jenom 500 000. To se spíš chvilku počkáme, protože to bude trvat další dobu. To určitě no. Ty, já teďko přemýšlím, jestli jsem neudělal chybu. Proč? Já jsem si totiž koupil právě to vylepšení na to, aby mi ty peníze jeli rychlejc. No. Jenže ty možná budeš mít těch 500 000 rychlejc jak já. No, já jsem nekupoval za těch 250, víš. Jo, takhle, no tak to je dobrý ještě. Když jako dobrý, tam tadadá, Maki, 500 000 je doma. Tak já jdu to asi koupit, nebo ty co budeš teď chtít kupovat, na co šetříš, taky na to 500 000? Jo. Co je mus? To jsou soby, nebo losy, já teď nevím, co přesně, že to je ten mus, já myslím, že to je... Hej, mám 500 000 a ono mi to nechce, jako já to nemůžu vzít. No jestli právě nejdřív musíš možná koupit za 250. Tak to je celkem sviňácký, ne? Proč? Že musíš takhle postupně, to je pak jako úplně nelogické. Jako je to nelogický, no co si budem? To je vlastně, že musíš přesně kupovat to, co po tobě chtěj, což já jsem medvědy nechtěla. Hele, nechci nic říkat, ale asi tady mám jednoho nezbedného villagera. Jo, mě vlezlo do toho tam, kde se berou ty prachy. No mě vlezlo tam do toho, kde jsou, mám ty plyšáky. A teďko najednou z ničeho nic se tady tváří, jako že nic nedělá, že je úplně totálně v pohodě. A zabugoval se do jednoho plyšáka, víš. A prostě jen kouká na mě, jako že co na něj čumím. Hej, a mě ty losy fakt nejdou koupit. Ty medvědy si koupila? Jo, za těch 250. Počkej, tak to já jdu k tobě. Hej, mě to fakt nejde koupit. Počkej, to se na to podíváme. Já mám skoro 1 000 000, tak já to potom koupím asi něco, ale. Jdu se na tebe mrknout teda. 515 000 máš. No, jsem tady. No, čum, mě to nejde prostě koupit. Už to. Předtím jsem měla 5 kilo a furt nic. Co divný. Zkus pravým tlačítkem, no. Čum. Levým, pravým. Počkej, já jsem investoval teďko 500 000 do toho tvýho. Omylem jsem na to kliknul já, že jo. A z té se nic nespamnulo. Je to rozbitý. To je na prd teda. A já ještě jsem přišel o 500 000. To se mi moc teda nelíbí, no, ale co mám teda jako dělat, no, co si budem. Takže prostě 500 000, teďko Makina může mít navrch, protože může koupit ten, za ten 1 000 000, že jo. No, zatím furt nemám, takže v pohodě. No jasně. Jinak nahoře jsem koukal, že potom tam můžeš koupit nějakou finálovou věc. Za 2,5 milionu, myslím, že ne, to tam za 2,5, já myslím, že za 20, jo. Jo, vůbec, nevím. Já se v rychlosti kouknu, tady, ne, 2,5 milionu, jak říkáš. Jo, mám slony. Ty zmetku. Mám slony, a jestli to máš jsou tam tři velký a jeden menší. Jestli ne, to máš jen kvůli tomu, že jsem ti já koupil tam ty losy, i když je tam nemáš. Nekoupil, nemám je tam. Já vím, ale utratil jsem 500 000 na tobě. No to mi je jedno, že jsi to utratil. Ty slony jsou fakt hezký, ty jsou fakt hezký. A v podstatě to jsou všechny zvířata, co můžeme koupit už, jo? Jo, kolikže to stálo? 2,5, ne? 2,5 tam nahoře. Jsem to říkala. A jinak zkusíš ty třeba koupit ten upgrade na ten konvejer, jestli třeba není tím. Mě tak jako napadlo, víš? Za stopá. Jo. Já ještě koupím jednoho garda,
Pozor, gardi, to kde jsou vidr skeletoni. A 2,5 milionu, možná budeme muset koupit obě dvě rachejtle. Hej, čum, teďka to jdu zkusit znova, jo? No. Ne, nefunguje, nic. Jo? Ne. Tak to je fakt divný. Protože kdybych tam přišel já, tak to zase koupím a utratím 0,5 mega. Jo, to asi jo. Teď to nebudu hrotit. Ale teď takový ne. To, že přišla jsem o svý prachy. No, jako já se ti nedivím, mě by to taky naštvalo, jako. To je takový, jako, no, na prd, co si budeme. Já ještě jenom zajdu večku tady vedle. Nevidí, hele, mám 2,5 milionu, tak já jsem to zkoušela projít úplně vzadu a projdeš to. Jo? Úplně za tou klecí. Tak nice. Hele, tak maky. Oh, jednou jsi tady pořídil toho, jo? No, oni jdou po tobě možná. Já ne, vím. Nejdou? Maky, jo, jdou. Vyhrál jsem. To nevadí, kradu ti prachy. Dobře, tak ještě, aby to aspoň měla i makina, jo? Tak doufejme, že třeba ti to dám jako aspoň ty diamantový bloky. Jo? Tak to je mega hustý, to jsem ani nevěděl, že takhle to mám, jako... No nevadí, tak se kouknem teda na makinu, jestli teda to taky dá, jinak teda nechci mi říkat, už se mi to tady teda pěkně laguje. Jo, jo, těch villagerů je tady fakt hodně. Jo, už se mi to tady jako fakt lagujou ty villageři, takže počkám tady, vylez maky nahoru. Ne, počkej mě. Já, počkej, no, že ty máš tady ty? No, vždyť jo, pojdu hned po mně, ne, kup to tam schválně, kup to. Jdu na to. Vylez tam nahoru, vidím tě tam. Počkej, a kde to mám koupit? Ty to tam nemáš? Ne. Aha, tak to je možná tím, že jsem vyhrál. No. Ale je to nefér ohledně toho, že mě nejde totiž pořídit prostě ta jedna stage. Jo, to je nefér, to nechápu, proč to teda takhle jako blbne, no. Hele, nevadí, co se s tím dá. Takže prostě k tobě chodí většina populace, že jo, tady. To je prostě nefér, no. No, nevadí, takže doufám, že se vám video líbilo, to je ten zajímavý zoo tycoon, fakt vypadal dobře. A pokud se vám video líbilo, hoďte určitě samozřejmě like a můžete samozřejmě sdílet video, bude to super a uvidíme se někdy příště. Zatím, čus. Čus.